Ondro, máte bod z zápasu na Barceloně. Jaké jsou vaše první dojmy z tohoto výsledku? Tak samozřejmě je to něco neuvěřitelného. Pokud se nemýlím, tak Barcelona v tuhle sezonu dala vždycky na domácí půdě gól, takže o to víc cením toho, že máme vzadu nulu a ten bod je nesmírně cenný, protože by nám to někdo řekl před zápasem, tak tomu asi nikdo nevěří. Pojďme postupně, nejdřív v prvním poločase spojnice Messiho. Vy jste se zastřelil jenom ohlédl. Ta byla tak rychlá, že jste nestihl ani udělat zákrok. Tak popravdě já jsem celou dobu věděl, co bude dělat, ale prostě to byl takový moment, že moment překvapení, kdy jsem nemohl nic udělat, ani kluci co bránili. On tohle prostě má fantastický. Všichni víme, co udělá, ale prostě nejde tomu zabránit. A když jsem viděl, jak to letí, tak jsem si říkal, že to je asi gól, protože to mělo gólový parametry. Pak vlastně jste se dopustil možná chybičky 37. minuta, tuším, že to byla. Hodně moc zatrnulo? Tak popravdě ani v tu chvíli nestihl jsem, aby mi zatrnulo, protože to bylo tak rychlý a ještě při mým štěstí se to odrazilo pak, že jsme z toho měli break, takže v tu chvíli mi nezatrnulo, samozřejmě by z toho byl gól, tak si to budu vyčítat a strašně mi to mrzelo, byla to hloupost a naštěstí z toho gól nebyl a kluci mi v tom pomohli. Pak možná klíčová pasáž zápasu, na konci prvního poločasu Barca měla tuším, že tři velké šance, ty jste přežili, byl to opravdu třeba ten zlomový moment tohoto duelu? Tak těch momentů tam bylo víc, oni měli dost šancí, prostě je to výjimečné mužstvo, oni si na ten zápas vypracují dost gólových šancí, dneska jich měli dost, s klukama jsme to zvládli, udrželi jsme nulu, což je strašně cenný, ale podle mě byl zlomový moment, když druhý poločas se dával někdo pod sebe a Messi zakončoval a mě trefilo, což podle mě bylo takový důležitý, protože kdyby dali gól, tak může se stát, že nám i pár přidají. Dnes vám Messi gól nedal, budete usínat s čistým kontem, vychytal jste Messiho, tak jaké to bude, jak se vám bude usínat? Tak samozřejmě ty momenty z toho zápasu a to všechno je super. Kdybych řekl před zápasem, že tady nedostanu gól, tak řeknu, že se zbláznil, protože Barcelona to je stroj na góly a o to víc si toho cením a samozřejmě dneska půjdu spát s dobrýma pocitama. Ondro, díky a gratuluju. Děkuji moc krát.